Flygon, initially that, was the, but it was hard. So I'm gonna have too much. Let's see if we do it real. The peak. No, ty stříš, kam ho měl, protože tak to musíme vyhýbat. Proto jsme měli co největší skóre. Jsme tank. Nacho, luka. Ne! Jo, ty jsi takový šmejt. No ty mi kámo zabiješ, no ty jsi mi zabil. Jdeme na další. S paní Stejkem spolně všichni půjdou. A vypadu jsme na Beauty Park. A jde o nám věc. Kdyby to nevidí, tady těch tyček. What? Tak. Teďka se ještě tady tak. Jo. Ještě nemůžeme střílet. Kde seš? Ty to střílíš nahoře, ne? Určitě se to rozkáně. Zkusím se nejrychlejš přiblížit. Ty jsi! Lejs. Tak. Jmenuji se, nejdeš jméno, Nejkulaťo. No, jsem to takhle, Nejkulaťolinka. Nejkulaťolinka. Ta svině. Prostě je to svině. A čus. Ti chci aspoň tebe, ty čus. Už to jde se už. Jo tak jako hej. Koupi skypist, mám to. Jo, a jsem za třetí tank. Co tady? Víte, kamu to byl novej? Poslední, a to bude... Nic. Level nic. Prostě je to level nic. Jo, a počkejte, ještě se něco podívám. Takže jolíčky. Doufám, že to byly krátké video, lidi, pokud jsi. Tu zanechte like, čus, daj čus.